Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 12, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat ty šifrované příklady. Tak se do toho dáme C1, C1, 39, plus A3, A3, 8, 39 plus 8 rovná se 40. Kolik? 7. Ještě jeden příklad, kdyby někdo nepochopil, jak se vyhledává. A1. Řádek A, sloupeček 1, 51, minus B3. Řádek B, sloupeček 3, a tam, kde se to překříží. B3, e, 20. Minus 20. Pozor, neodčítáme dvě jednotky, ale dvě desítky, takže od desítek rovná se 31. Tak, dál už to necháme, ale já vám ještě ukážu, jak se dá ještě s touhletou tabulkou pracovat. Vy si totiž můžete sami vymýšlet příklady. Takže vypočítejte A3 plus B1. A3, máte, plus B1. Rovná se, napište na papír a zkusíme ty si to zkontrolovat. Čili co jsem to říkal? A3, A3 plus B1 rovná se A3, 8 plus B1, 6 rovná se 14. Zkusíme něco na odčítání. Tak, počítejte. D3 minus C2. D3 minus C2. Co? Že to nejde? Ale jde to, koukejte se. Co jsem to říkal? D3 minus C2 rovná se D3. D3 5. Pě Minus, C, a jo, C2 a 7, to nejde, tohle neumíme, takže pozor. Vy až budete někomu připravovat nějaký příklad nebo pro sebe, tak dejte pozor, aby se vám teďka nestalo to, co se stalo mně. Když byste to otočili, C2 minus D3, čili 7 minus 5, tak je to v pohodě. Čili neudělejte si takovouhle ostudu, jako jsem si udělal teďka já. Až budete připravovat pro někoho příklad, u odčítání musí být první číslo menšenec vždycky větší než menšitel. Potom se to dá počítat. Pamatujte si to, ať si neuděláte takovouhle ostudu. Věřím, vy to dokážete.